Takže čau lidi, dneska zkouším co nejrychleji dohrát Minecraft. Mám už tu nějaký svět připravený, akorát jsem si tam fakt nic nedělal. Mám tam čistý spawn, mám tam sice to jsem se trošku jenom přemístil, ale nemám tam nic dobrého, jsem se koukal. Myslím, že tam nic jako není blbého. Jo, já jsem se tam vůbec nekoukal. Fakt ne, jenom jsem si poslepu přeletěl někam. Fakt nevím, přísahám, nevím na všechno. Třeba na svůj počítač, že fakt jsem se nikam nedával. Takže fakt mi můžete věřit, jo. Takže zkouším tady nejrychleji nedohrát Minecraft, ale získat kvarc. Já vám můžu ukázat jedno video, u kterého mě to tak ňuklo, že by jsem to mohl udělat taky. Koukejte. Tohle je kvarc. Vidíte? Kvarc. Moc hezký, že jo? Tohle už sice není ono, takže už ne. Tak ukážu vám, teda zapneme svět. Se vás trošku natočím jinak, tak, no takhle. Tak se vám podle mě dívá lépe. Tak jo, spanul jsem se tady, mám teda survival. Ty vole, kamu tak tu ne. Co tam vidím? Pyramida. Tady vidím pyramidu. Ukažte? Ano, je tady pyramida. Jdem k ní. Já si dám kreativ. Aby jsem tam jenom doletěl, bo se mi to nechce celé dělat. Děkuju, že jste mi to dovolili. Tak. A ježišmarja, počkat. Anik, survival. Ty vogu, netherite pickaxe. Ty vogu, já jsem si to fakt nenačítoval, přísahám. Přísahám, že jsem si to nějak nenačítoval. Váš golden apple, to jsem jenom našel. Ano, tady. Počkej, ne. Já zkouším fakt nejrychle. I'm ranking 1. Sedl na chole. Jo. Ne. To vybuchlo, ne? Ano. Teď jsem si trošku pomohl, lidi. Sorry. Ale musel jsem, aby jsem neumřel. Jdeme k tomu portálu. Jelikož kvarc se nachází v nedru. Tohle jsou moje. Tohle si jenom trošku upravím k inventář. Tak. A jdem do portálu. Ne, neumři. Už jsme tak daleko. Tak. Máme to. Jsme tady. Rozlišujeme se. A máme kvarc. To nejde těžit? Proč mi nejde těžit? Proč mi nejde těžit? Nevím, proč mi nejde těžit. Proč mi nejde těžit? Lidi, můžete mi říct, proč mi nejde. To mi normálně jde. Počkat, zase zkusím dát jiný krumpáč.
Iron. Už mi to jde. Nevím, proč mi to nešlo předtím. Už to dá i tímhle? Jo, už to dá i tímhle. Takže máme za chvilku, už budeme mít plný kvart. Vezmeme ještě pár tohohle na draku. Vykopem se ven. Ježíš, pardon. Pane bože, co to bylo? Máme tady někde Česku? Nemáme. Je tohle fakt je normálně, nevím, proč tady jsou ty bloky rozbité, ale budíš. Tak, jdeme si udělat nějaké dřevo. Na crafting table. Potřebuji jedno dřevo. Ty jsme měli. Crafting table. Nevím. Nevím, proč se z toho nic nedá dělat, ale to je jedno. Dobře, úspěšně jsme získali čas. Nevím, ale vím, že to bylo hodně rychle. Takže čau, dávejte lajky, like mi dej. Odběry taky. Čau.